Jedna, dva, tři. Zkouška, zkouška, zkouška. Nazdar, přátelé, tady Peky. Já vás vítám u dalšího pokračování naší Kingdom Come Deliverance. Tak. Nejdřív se musím zorientovat, co jsem vlastně dělal minule. Minule jsme dělali ty čarodějnice. A to si myslím, že se vám mohlo líbit. Ještě teda nemám výsledky, protože to se bude vysílat vlastně až dneska večer. Takže mi dejte vědět, jestli se vám to líbilo nebo ne. A my jsme se tu ocitli tadyhle v Úžicích. Měli jsme jet do Tamberka, ale nějak jsem to přepísknul a jel jsem prostě až do Úžic. A tam jsem narazil na toho vikáře, kterýho mám nějakým způsobem zpracovat. To mi tady zadal pan, jak se jmenuje, no prostě pán, tadyhle už to vidím, pan Hanuš. Já, takže mám najít schromaždiště Valdenských a zbavit se vikáře. A přesně tohleto my teď zkusíme udělat. Ten vikář tam tu dal nějaký deníček, zápisy z výslechu kacíře. A my ho zkusíme přečíst, takže se tam podívám, kolik hodin, jestli není moc pozdě. Jo, 9 ráno, to je super. A my si ho přečteme. A tadyhle z Úžic se zkusíme vydat někam, kam nás ten deník zavede. Takže tady dole se píše. Svoji pout jsem začal v Úžicích, v semeništi hříchu, kde místní smilnili a opíjeli se. A hned jsem opustil zaskažené místo. A hle, vidím další hanebnost. Chrám nevěstky Antikrista s pyšnou věží babylonskou. Rychle jsem prošel kolem směrem slunce východu. Takže šel někam na východ. A co to je? Jo, takže to bude určitě hostinec. Semeniště hříchu, kde smilnili a opíjeli se. Teď jsem opustil skvělé místo a vidím další hanebnost. Chrám nevěstky Antikrista. S pyšnou věží babylonskou. Takže, tady někde je ta hospoda. Tak já bych tipnul, jakože ten... Je tam někdo? Ježiš, to je trap. Stačilo ti to? Prosím, nech mě. To jsem blázen. A co s tím jako uděláš? Ta vyspaná huba ten prsten stejně někde ukradla. Žádný výmluvy. Naval. Tady. Dostal snaloženo pořádně a zaslouženo. Doufám, že se z toho poučíš. Ano, pane. Ty jsi ho pustil? Jen tak? A máš co mi ukrat? Mám. Tady. Děkuju ti. Svině zlodějský. Dneska není na nic spolehnutí. A abys neřekl, že jsem škrt, tak tady je malá odměna. Děkuju. No, 6 peněz, nic moc. Rychlej. Ale udělal jsem to dobře, co? Co myslíte? Prostě zabíjet jsem ho nechtěl.
Tak dobře. Chrám nevěstky Antikrista. Leda, že by to byly nějaký lázně. Jsou tady lázně? Co je tohle? Neprozkoumané místo. Tak tam se zkusme ještě vypravit. Nemám svýho věrnýho ořekaný. Ale tam nejsou lázně, že jo? Tam byly nějaký blbosti. Jenom přemýšlím, jestli to spíš nevygooglím. Počkej, to je ono už? Jo. Tam se něco děje. Lukostřelnice. Střelecký mistr. Tak, když jsme tady. Dobrý den. Je tu někdo, kdo si chce zastřílit? Jasně. Tahle nejdřív ti ale vystřílí se na 7, 13 nebo 21 šípů. Slaměný okraj je za bod, bílá za 2. A když se trefíš do černého, tak to máš za 3. Končí se, když mají všichni. Zvykem je tu dát nějaký sázky. Jinak to ne. Dobrý. Ještě jedna věc. V průběhu soutěže nechoď pryč. Mám to. A jak seš na tom s lukem? Aby... Tak, co dáme? 30 grošů? Zkusíme. Párkrát jsem střílel. No tak to nebude problém sehnat ti soupeře. Bezva. Tady máš nějaký šípy. Ale klidně si vem a já zatím... Tak. Teď je otázka, jestli už budu mít. Pustte se do toho. Mám. Oh. Musím mířit trošku výš. Vedle. Konečně. To mě dohání. Tak se ukáž. Konec. Vyhrává tady Jindra. Sakra, mě bolí břicho. Hey, super. Tu zbraň, nebudu hned pro stráž a půjdeš sedět. Ježiš, to je blbý tohleto. Tak to byla taková minihra. Já teda ještě vidím, že Jindra má hlad. Zase jedna z věcí, která mě tady na té hře, nebo celkově na hrách štve. A to je starost takovou tu postavu. Taková blbost, jo. Naprosto zbytečná. Tady můžu někde najíst. Tady doufám. Kázání mistra Jana z Husy. Hele, jíst kotlíku.
budeš, ty starý pane? Mám ještě... Ptej se. Jdu na to, Bůh... No, dobře, jdem na to. Ale vůbec nevím teda. Kam jít? Tady odsaď. Tady je teda východ. Chrám nevěstky Antikrista. Spišnou věží v Babylonsku. A šel na východ. Opustil ves. Přišel jsem na křižovatku. Nevěda, kudy dál pokračoval. A byl jsem vyslyšen. U jedné z cest vystoupal ze země prst Kristů. A to mi ukázal. Takže dorazil na křižovatku. Prst Kristů, to mohl být. Tak dobře, tak se podíváme sem. Směrem na východ. Západ, počkej. No tak jsem úplně blbej, že jo? Já jsem si celou dobu myslel, že východ je tady vlevo. Ježiši. Dobře. Tak, teď už vím, že asi bych měl jít tudy. Já! Pustíme vesnici. A budem hledat... Boží muka. Já. Dobře, půjdu tady teda. Pytal jsem dál hřešnou krajinu, náhle jsem slyšel kričet tisícihlavý dav při práci. A viděl jsem jejich královnu a viděl jsem jejich věže. Takže až jdu v nějakém mraveništi. Já. Mraveniště nebo úly možná. Dobře, úly. Viděl jsem jejich věže a putoval jsem dál a náhle se ze země vynořila ústa Behemotova a jeho polámané zuby čněly k nebi jako náhrobky. Tak prošel jsem jeho ústy a vidím, že u cesty stojí příběh o apoštolu Petra a Ondřeje. Takže nějaký menhiry a nějaký příběh. A to bude ono. Jsem prošel tady tou brankou. A pak se dostal sem. Hej, to mě docela baví tohle. Vzal jsem pod jejich práci a nasytil se. Poté jsem vystoupal od jejich domu a vidím dvě vdovy, pláčou a naříkají. Plakal jsem s nimi a dali mi odpočinout ve svém stínu. Dvě vdovy. Tak
dvě vdovy jako nějaký osamocený stromek třeba. Já. Někdo suší prádlo. Spát a uložit se nechce. Dvě vdovy, to by mohlo být tohle teda. Pak tam s nimi, a oni mi dali odpočinu, se nespím. Šel jsem dál po kraji světa a vidím z moře vyplavená žebra velkého levitanta. Dva mosty přes řeku. Jdu dál. Moři kosti levitanta. Že by rybářská pás. Hledáme nějaký dva mosty. Jako teď nevím, jeden druhej. To je, u mě přijde druhý. Šel tam cestou vpravo, ale já prozřel, jeho směr odjel se proti jeho vůli. Takže spíš proti proudu teda. Takhle to vypadá, že bych měl jít proti proudu. Ale co ty dva mosty? Měl bych sehnat něco k jídlu, začínám mít hlad. Ale prdindro. Počkej, tady to nějaký. No a tady jsem přece přišel. Já zkusím jít tady takhle doleva. Teď jsem koníku. Já! Yeah.
dva mosty přes řeku Jordán. Vstup do zahrady rajské, zelení oplývající. Takže do nějakého lesa, to tady jsem v tom lese. Já. Jestli to je on. Já. Do takových srnek tady. Jak Jindra vykručí v břiše, to je sranda. Já jsem asi někde úplně, kdo ví kde. Tak se vrátíme zpátky. Já. Jo, tam jsem se ztratil u toho, u těch mostů, no. Tady jsem na to prošel. A teď vystoupal výš, tam byly ty vdovy. To jsem dál, ale z něj nebylo to jeho vláné zuby členek nebyl jako náhodky. Tak prošel jsem jeho ústy vidím, že u cesty stojí příběh apoštolů, byl jsem hladov. Poté jsem vystoupal od jejich domů. A vidím dvě vdovy. Vystoupal od jejich domů. Dvě vdovy, co pláčou a naříkají. Dali mi odpočinout ve svém stínu. Tak já teda... Takže buď tady dva baráky. Jakože už jsou takový hodně, ale zase vystoupal jsem. Vystoupal od jejich domu a vidím, že to vypláčil na řeky kama s nimi a oni mi dali odpočinat ve svém stínu. Šel jsem dál po kraji světa. Já. Ty vypadají dost opuštěně.
Šel jsem dál po kraji světa. Vystoupal od jejich domů. Potom jsem si nezvěstil. Šel jsem dál po kraji světa a vidím z moře vyplavená žebra velikého levitanta. Takže přes řeku Jordán. Žebra. Tady není žádná řeka. Dál po kraji světa. Co by tak mohla být žebra? Jestli nenarazím na nějakou vodu, tak jako fakt nevím. To je nějaký divoký. Ach jo. A tak se mi to líbilo. Než jsem to začal takhle hloupě mluvit. Dvě vdovy. Jaký rozcestí tam musí být? Tohle je rozcestí. Co ty mosty? Tady. Jakože by to šlo sem, to je blbost asi ne. Ještě jednou, jo, to projdu. Putoval jsem dál, změnil jeho polávané zuby šněry, kde byly jako náhrobky. Tak prošel jsem ústy a vidím, že se stojí příbytek apoštolů Petra a Ondřeje. Vystoupal od jejich domu a vidím dvě vdovy. Pláč ona říkají. Dvě vdovy. Vystoupal od jejich domu. Yeah.
Já! Jako tohleto... bych jako řekl, že OK. Své msti, šel jsem dál po kraji světa a vidím z moře vyplavená žebra. Tu vidím dva mosty. Po kraji světa. Dva mosty. Tady nejsou žádný mosty. Dál po kraji světa. Takže počkej, kdybych šel semhle, tady taky žádný mosty nejsou. Nahoru ne. Takže semhle. Prostě pojedu furt dál. A musím najít ty kosti toho behemota. Znamená nějaký velký... Že by to bylo tohle... Takhle daleko, že by to dali... Zkusíme jet dál. Tady můžu takhle to porozlítnout. Užijme si to. Tady nemáš co dělat, vypadni. Šmarja. Jenom se tady najím. Tak zkusíme teda až tady k tomu. Jak jsi tady vzal? Já. Zajímavýho.
já. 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 Tady žádný mosty nejsou. Tak jen dostávej. No, já si myslím, že jsem úplně někde. Úplně někde jinde. Ale kde je? Vůbec nevím, kde jsem. Jsem jako docela daleko, jo, na to, že tady to bylo fakt jako jeden kousek, druhý kousek, třetí kousek. Nebo ještě můžu zkusit jít sem nahoru. Ale to zkusíme asi až příště. Já se ještě podívám na těch internetech, kam vlastně bych asi měl jít. A teď to už ukončíme a já se budu těšit zase příště. Tak čau.